Tomáš jenom stojí. Tak si pamatujete, že dnešní zastávka na trase po Moravě a Slezsku je Štramberk. Štramberk a Štramberská truba je jedno známé místo a cílem mnoha turistů, tak to jsme právě dnes navštívili. A tak se na to určitě zeptáme. Z muziky, která nás čeká v další hodině, nabízí Olympii. A taky Pavel Dobeš. Převedně testu. Počasí, které nás čeká, taky neustále sledujeme, máme tady upozornění, v noci nás čeká vydatnej déšť. Pojď! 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 Poj